Musím se vám k něčemu přiznat. Nejradši nosím na návštěvu ke svým hostitelům živou kytku. A mám ji aj tentokrát pro žáky a učitelky základní školy Vité. A něco mi říká, že tahle kytka rozhodně nebude sedět v koutě. Dobrý den. Rád vás vidím. Dobrý den. Dobrý den, těším se. Tak jsem si dovolil takovou drobnost. Možná se to dneska bude hodit. Tahle třída plná čarodějů a čarodějek dokáže na konci dne rozmluvit rostliny ve své škole. Nejdřív ale musí zjistit, kde jaké kytky mají, v jaké jsou kondici a zda tam, kde se nacházejí, mají dobré podmínky. Všechny tyhle informace budou zaznamenávat na papír nebo mazací tabulku, tedy zatím žádné technologie. Vytváření unikátních informačních systémů se všemi důležitými údaji, kdy si každá skupinka navrhne svůj vlastní, ovšem bude o něco těžší a také zábavnější. V tom, že to zkusíte celý udělat bez mluvení. Takže 3, 2, 1... Tak přátelé, viděli jste to. Ta jednička, dvojka celkem nuda, ale ta trojka, jak vytváří tu databázi, ten informační systém, to je nádhera. A teď ještě to, co mě na tom nejvíc baví, je to, že u toho nemůžou mluvit. A teď by mě opravdu zajímalo, jak to tam probíhá, jak se dorozumívají. Tak tam to bychom se mohli podívat. Díky sesbíraným informacím mohli žáci po návratu do své třídy sestavit seznam veřejných prostor školy s celkovým počtem rostlin, které se v nich nacházejí. Další úkol ale bude mnohem těžší. Nafotit jednu vybranou rostlinu tak, aby ji rozpoznala umělá inteligence v aplikaci PlantNet, to jest zachytit na fotografii všechny její charakteristické rysy, které jsou obsaženy v datasetech, na kterých se modely strojového učení vytrénovaly pro její správné rozpoznání. Tady bude potřeba zapojit trochu fotografických dovedností a také si stanovit základní kritéria. Náš model, který je součástí aplikace, se kterou budeme potom pracovat po obědě, která se jmenuje PlantNet, tak aby ten model uměl potom rozpoznat tu naši kytku na té naší fotografii. Čeká nás teď ta část, kdy budeme pracovat s umělou inteligencí, ke které budete všichni potřebovat svůj mobilní telefon. Přečtěte si celý návod, takže budete mít přečtěný, jak budete vědět, jak postupovat. Ona je to asi dost intuitivní, ale přesto si ho přečtěte. Načtete si přes QR kód tu aplikaci v tom prohlížeči. A potom nahrajete fotku, jednu z nich, a necháte si vygenerovat teda procentuálně, jaká rostlina to je. Zkusíte další fotografii, jestli se vám to potvrdí znova, s jakým procentuálním poměrem, že to je furt ta stejná květina. Porovnáte ten výsledek, takže zkusíte ten název zadat do Google, jestli vám vyháže Google podobné obrázky. Proč děláme to porovnávání? Výborně. A proč by se ta umělá inteligence mohla splést? Protože by mohla mít špatné fotografie. Super, jo? Ta umělá inteligence je natolik inteligentní, nakolik je inteligentní člověk, který poskytl ta data. A pokud by ta data byla nesprávná, tak i umělá inteligence vyhodnotí nesprávné informace. O jakou rostlinu se jedná, žáci nejprve opakovaně zjišťují pomocí aplikace PlantNet nahráním několika pořízených fotografií. Název rostliny, kterým aplikace poskytne, následně ověřují ve vyhledávači Google na fotografiích s daným názvem pro případ, že by vyhodnocení umělé inteligence v aplikaci nebylo správné díky jiným fotografiím v použitých datasetech. Když mají konečně správný název pro svou rostlinu, zeptají se chatbota ChatGPT, jak se oni mají správně starat. Na základě všech informací, které o rostlině zjistí, musí dát dohromady velmi stručný text v rozsahu cca 2 vět, další důležitá dovednost, ze kterých poté vznikne video o délce do 30 sekund. A nejde jenom o to, že avataři mluví, ale také co říkají. Tedy
jak všechny ty informace shrnout do 2-3 vět. Tak na to se půjdeme podívat. Zbývá už jen dodat, že obrázky rostlin vytvořili pomocí AI generátorů v aplikacích Crayon a Canva a stručný text převedli do audia a následně rozmluvili v aplikaci DID. Hotová videa s mluvícími avatary nakonec nahráli na sdílený disk a skryli pod QR kódy, které vytiskli a zapíchali do květináčů k příslušným rostlinám, aby se k ním jednoduše dostali ostatní žáci a učitelé na škole a aby žádná z tamních rostlin nestrádala a neseděla v koutě. Jsem kaktus mamilaria pocasana z čeleni caktaceae. Daří se mi nejlíp, když mám hodně světla a zalíváš mi jednou za týden? Jsem z rhododendronů. Moji předkové pocházeli z Číny a Tchajvanu. Pocházím z Mexika, kde dorůstám rozměrů stromu. Jsem pokojová rostlina a pocházím z východní Afriky. Zalévat mě stačí jednou týdně a chci často hnojit. Mám moc ráda slunce. V létě mě zalívej dvakrát týdně a v zimě jen jedno. Mějte se dobře, čau. Čusíky, mucíky. Woohoo!